na hřišti v Pozořicích a probíhá tady soutěž požárních družstev zastupitelstva městyse Pozořice. Je to atraktivní soutěž hlavně pro hasiče, protože to dělají v plné výstroji, což váží necelých 20 kilo. Je to hodně náročný, ale ti hasiči sem rádi jezdí. Toto je 37. ročník toho putovního poháru, ale ta soutěž je mnohem starší. Je to nějakých 52 let asi, ale 37 let je to putovní pohár. Hasiči naskočí do auta, nahlásí se tak jako u požáru, nahlásí se na operační středisko, výjíždí k zásahu. Po cestě je překážka, tu nám tady dělá lednička, tu odstraní, pokračují dál, zastaví vozidlo na určeném místě a tam potom mají další překážky. Jedna překážka je průlez nějakým kolem, ta se musí překonat s dýchací technikou, to je hodně těžký, je to malý průlez, takže je to složitý pro toho člověka. Další překážka je vstup do domu, tam je potřeba skočit oknem, zevnitř otevřít dveře, vypnout hlavní jistič proudu a těma dveřma se potom probíhá ke sražení barelu. Tím ta soutěž normálně v ostatních vesnicích končí. Tady je to ještě dotažený do toho, že ti hasiči musí na čas ještě zbalit svoje hadice, všechno vybavení, zpátky do auta odjet a až to auto projede nějakým místem, tak tím soutěž končí. Jsou tady Koválovice, ty mají dvě družstva, je tady družstvo ze Šumic, družstvo ze Sivic, družstvo ze Tvarožné, jsou to v podstatě ty okolní dědiny. Ten posledních několik ročníků je jako obtížnější tady. Navíc je to, že je to v té výzbroji a v těch vedrech je to dost náročné. Pozorně jsem já starostu 23 let po svých předchůdcích v Opálkovi a Diváckým a podobně. Jako kluk se začínal od 15 let soutěžit a potom jsem teda přešel do různých funkcích ve sboru. Ty řády nebo vyznamenání se postupně získá ve všech letech, až jsem dosáhl toho nejvyššího, toho zasloužilý hasič. My jsme naprosto spokojení. Počasí vyšlo, hasiči přijeli, lidi jsou tady taky, všichni se usmívají. Super.